Dára se tady vyní a vítám vás u dalšího dílu mé Let's Play série ze hry Civilizace 5 Brave New World. A konkrétně u naší série za Václava II. A za Velkomoravskou říši. V minulým díle jsme založili nové město a to se jmenovalo Ostrava. Přejmenovali jsme to na Ostravu podle vašich preferencí v komentářích. A koukám, že nás tady docela teďka napadají barbaři, takže už stavíme nějakou armádu, což je fajn. Podíváme se na demografii, jak na tom jsme. A koukám, že v území jsme první, jinak jsme na tom celá špatně. Ještě vyrobený zboží vedeme, ale jinak třeba vojsko jsme na tom hodně špatně. A v jednom díle, jestli si pamatujete, jak jsme trochu naštvali řeky, které mají někde tady hranici, což není tak daleko od nás. A do komentářů jste mi napsali pod video další názvy měst. Já jsem si je napsal, pamatuju si asi takový jako Rosice, Tachov a Šiškov. Jste mi někdo napsali někdo. A každopádně máme v seznamu až dobijeme spoustu měst, tak budu přejmenovávat. A v dnešním díle bych teda chtěl nějak asi tady s těm barbarama a založit ještě tak jedno, možná dvě nové města. Psali jste mi, abych postavil někde tady v té oblasti město, plus jsem koukal, že tady tohle taky nejpadá vůbec špatně, jako případná další expanze. Plus tady ta řeka, třeba nějak využít, tady jsem koukal dvě železa u sebe a tady na tom jihu už asi moc nebude, protože tady to sežeru tady ty městské státy, všechno už to víceméně sežrali. A to bude teda naše, to taky bude naše. A tady ty města na severu už asi taky nic, protože tady už je pan Spolinezan. A já jdu tak zatím. Jo, vy potřebujete zdrhat. Super. A více mi to jsou poslední asi dvě města, které postavíme my. Moment, cože se stalo? Na tu jednotku válečník, jo. Dobrý, se můžeme vylečit, nebo vylepšit. Já si vylečím a tady ty zmažu, nezmažu. Jo, to byly ty koně, co byly tady. Už to chápu. Tak, vypadte sem. Tak, určitě farma. Konečně jsme se tam rozrostli. Těsná porážka, to nechceme. Jdeš širší objevovat. Stejně jako tady naši vylepšení skauti na šípaře. A ty... Ty stavit nemůžeš, tak pojď stavit tu cestu. Zatím to necháme trochu hořet, trochu doutnat. Snad to zřípe celý město, jako to. Celá Plzeň. A... Povýšení jednotky opět. Tak dáme se tady do boje a stavíme tady tuhle dočišníky, které nás tady štvou taky. Ještě jsem chtěl vlastně tady v té Ostravě. Ne, ty utíkej. Vystřel nemůžeš. Pojď blíž. V té Ostravě jsem chtěl předělat produkci, protože... Nebo hlavně koupit to políčko. Jelikož se na tady rozrůstá Janov, který tady nějak leze, až on sem se nemůže, ale... Moment, raz, dva, tři. Jak to, že až tady? Raz, dva, tři, čtyři. To jsem si dokoupit, to železo, jsou grázlové. Každopádně chci tady ty barviva, každopádně mít pro sebe. Trochu moc krát použitý slovo, každopádně. A 65, no. Jsem se rozrostl asi postupně. A ještě si tady dám človíčka, předělám ho sem, aby se nám to město trochu rozrostlo. Aby nám Ostrav trochu poporostla. Měla vyšší produkci a tak dále. A divy asi stavět ještě nebudeme, spokojenost je dobrá, akorát na ty dvě města celá. Teďka bych rád... máme šípaře, možná našeho kopíníka. Nebo střelce na vozu, ať máme nějakou lepší mobilitu trošku. Ty pojď tady nahoru, tady se trošku válčí. Jo, vystavte tu cestu. Mezi Plzní a Brnem bude dálnice. Doufám, že stavíme aspoň ve hře kvalitnější dálnice, než jsou v reálu. A já tady kopíník. Ty jdeš tady bojovat, tak vy si můžete léčit. A vy se taky radši obraňte. Hele, jsou dvakrát kraby. Banán a cukr, hele. Ty jo, ale tohle není špatná lokace na expanzi. Třeba tady na tom kopci nebo tady na tom. No, to by se taky stalo za úvahu, uvidíme.
jak to bude vypadat. Hele, Plzeň se rozrostla, když se mrkneme, jak to tady je. Takže ty tady asi nebudeš makat. No, tak asi jo. Nic lepšího lidi nemáme. Sem se rozrosteme za dlouho. No, až postavíme ten monument, tak to bude rychlejší. Mezitím bychom mohli postavit kasárny pro lepší jednotky. A pak ještě něco povyrobit. Jo, jste postavili cestu, super. Ještě tady nebudem spravovat, trochu se tady bojím těch nájezdníků barbarských. Tak, šípaři. A ty nás tady nějak sevřeli do kleští, já se mi se nelíbí. Doufám, že to přežijete. Kucí šikovní. Tak, cesta. Další tah. Tady bude už pět jídla, tyjo. Dobrý políčko, hodně dobrý políčko. Matematika, to zní taky dobře. Moji lidi už můžou počítat. A už máme na kliklý inženýrství. Tak, jsme trochu pokropili. No, ty až je zdrhej. Tak, cesta kus dál. Knihovnu, že by. Asi jo, potřebujeme trochu tu vědu, dohnat ty ostatní. Ou, peníze, minus 7. No, když vlastně máte nula peněz a máte minusový peníze, tak vám to jde do vědy, takže budeme ztrácet vědu. Více mi za tři tahy už půjdeme do vědy, to není moc dobrý. Tak jste v dálnici. Ty pojď a vystřel. Ti se léčil, super. Hele, Plzeň může střílet. A vy se tady můžete vyléčit. A vás bych nedat přišel. Tak pět jídla, vidět celou cestu. A jo, to byl ty ceny, který mu nestřeli, to nevadí. A peníze, hele, 25, super, tak jsme prodloužili o tři kola. Těsná porážka, když vystřelím, tak oslabím o hodně a už by mě zabít neměli, to se snad vyjde. Takže z toho cesty, tady už je to bezpečný, takže můžeme postavit tu farmu, nebo opravit. Znovu zasít obilí, pšenici, nebo tritikum. Tak. Jo, to se i srandu, ne? Barbarský rovnou tady. A ty máme vylečený borce, ty tady budou stačit. To znamená, že ty půjdeš zpátky dolů. A vy tady budete zatím takhle nějak chodit. Tak a vy se lečte. Vylečit. A tady postavím naše kopiníky nebo ty střelci na vozu. Stanou bonus 15 XPček, 15 zkušeností. Tak, teď nám zabrali naše... Přesně to, co jsme nechtěli. Ale obklíčíme, takže by to mělo být OK. No, ty se taky leč. Tak, postavím taky knihovnu. Tak to vypadá v Brně. Produkce, jídlo. Brně to nevypadá moc špatně. Doufám, že se brzo rozrosteme tady. Jo, je to na pořadí, takže za dva tady se rozrosteme, příští věc postavíme. Ne, takhle, to změníme. Chci postavit pracovní člun, který by to tady měl vylepšit, pokud se nemýlím. A pokud to, tak tady mít kam poslat tu loď. Že postavíme tu knihovnu, že se pak na to podíváme. Tak, sprav to. Ty zdrhej. Zpátky do Brna. Nechce přijít do dalšího dělníka, takhle blbě. Pro nějaký blbý barbarskou jízdu. Tak, už jsou mrtví. Tak, cesta. A tady po nás solijou. Co do těch střelci pomohli, hele. Takhle trochu ze zálohy jim poslali pár šípů na pozdrav, jako zdár kluci, jak to ne? Znáte to, ne? Jak byla ta film 300, bitva u Termopil, jak tam lítalo trošku ty šípy.
Takže. Další bojovníci tady už to nějak zvládneme. Tady nic nepotřebujeme, takže ty půjdeš... Ale možná se schováš do Prahy, hele. A dostaneme bonus. A vidíte? Už dostávám minus 11 k vědě, kvůli tomu, že jsme minus 11 penězích. To je jako hodně špatný. Teď vlastně nevyzkoumáme. S tím musíme něco udělat. Tady teďka kam šli ty vesničani? Tady jsou. Teda ti dělníci, jsem chtěl říct. Tak, bum. Drháme, morci. Další farma. Ej, to jsem... Jej. Jo, dobrý, byl za jeden tak dobrý. To tam stihneme dojet. Tak. Terakotová armáda postavil... Polinezané. To znamená, že budu mít víc jednotek. To není dobrý. A možná, jakmile propojíme Brno s Plzní, tak bychom měli dostat nějaký trochu bonus do peněz. A pak propojíme Prahu a mělo by to být OK. Jo, a ty kecám a... Tady mě jednotka nějak nefunguje, takže ty se tady zůstaň. Dobrý. Tak 92. Rok 550 před naším letopočtem. Tak, rychle to seber. Co jsme nějaký prachy. No, tady jsme přišli a naše natuněný skauty. Doufám, že to tady přežije. Tak, další dva divy postaveny. Jo, povýšení, dobrý, tak tady v tom terénu. Plzeň se rozrostla. Radši pojďte dělat na... A jo, to se už rozrosteme. Aha. Tak asi jo, no, není jiná možnost zatím. Jak je na tomto Ostrava, to se tak rozrostla. A my potřebujeme... Tady ty prachy zase nám hodí. Já vlastně udělám tady tohle. Vlastně nerušijou tady ty symboly. Když zrovna jsou potřeba. A... Tady co pro peníze? Pro spokojenost. A co ten osadník? To osadník, aby jsme mohli udělat. Aby jsme postavili to nové město. Tady má dokonce doprovod pro něj, takže to je dobrý. Zatím můžu udělat tady to jídlo. A dát se nejvíc produkci. No, produkce tady moc není teda jiné. Tak aspoň takhle. Naše stavu, no nic moc. Město práh si kraby, no to je hezký. Kraby jsou tady nahoře. Možná... No nebylo by to špatný město, tady jsou kopce, to se když se pokází ta džungle, tak z toho budou krásný produktivní políčka. Tady jsou ty kraby dvojitý, no. No. Možná... No je to daleko, ale... Třeba ty postaví expanzi třeba Polynézané, pak dobijem. Tak je jeden ze způsobů. Tak v tabulce jsme čtvrtí od konce koukám, což není tak špatný. Tyjo, takhle v těch horách nějak nemůžeme dohnat. Tak vy se vylečte. Tady vidíme... Atény, hlavní město Řecka. Doufám. Tak, Plzeň. V Plzeň jsme měli prostě karavanu, která bude potom mezi třeba mezi Brnem a Plzní, to by bylo docela dobrý. Ku prospěchu je 25 zlata. Na chvilku máme zpátky naši vědu. Opravdu jenom na chvilku. A tyjo, tady to mě nebaví to nahánění těch... Těch vesničanů po kopcích, to je jak nějaký... Ty hodinu až sem, no ty vole. Tak, tohle jsme propojili. Jo, cesta tady je. Takže teďka co potřebujeme propojit tady tuhle cestu s Prahou, nebo... Kdybych to udělal takovou... Nebo to spojit tu dma. A já spojím tady přes tu oázu, takhle nějak vedle kopců. Ne, že by to asi měl nějaký vliv, ale bude to vypadat líp, podle mě.
Tak, co by tady? Nic. Stonehenge někdo postavil. Dobrý div na... na víru. Že nejsme zase tak daleko od založení... založení naší vlastní víry. Tak. Mrdeme se tam, že ti Řekové všechno mají. A nemají. Tak. No, pojď zase do kopců. Diamanty chce Ostrava. Tady máme povýšení, takže si dám tady tohle, když jsme v kopcích. Tak teďka nevím, které město se rozrostlo. Asi Ostrava, koukám. A Ostravu potřebuju, aby tady makal někdo tady. Budeme schopni za pár tahů dokonce založit naši víru. Což by mohlo být co zajímavý. Tak, boj. Tak, už je konečně seberte. Janov, ale to bylo naše. Takže si necháme. Tak, ti tady proskoumávají. Hele, další námořní. Řecko založilo pravoslavnou církev. To je tady tohle. Takže my budeme až třetí v pořadí, pokud se nám to povede celá brzo. A tady můžeme ukryt tady ten kemp, zničit. Ale tohle můžeme tu mě dostaneme spokojenost do plusu. Jdeme tady udělat důl. Asi ten důl nejdřív. Tak, posuňte se všichni. To tady je taky kopcovitý, to je hrozný ten posun. Já bych to chtěl taky nějakou cestu až do Kuala Lumpuru třeba. Tak, konečně se tady dá poslední docela cti. Přijetím všech politik v tomto stromu získáš za to za každou zabitou nepřátelskou jednotku, počítané průmyslou. Aha, tak to je dobrý. Ty když budeme zabít, dostaneme nejenom kulturu, ale i zlato. Což se nám teďka hodí, protože jsme na nule. A ty jo, možná bychom mohli jít na nakladní loď a jezdit třeba do Wittenbergu nebo do toho. To nezní jako špatný plán vůbec. A vypadá to, že tady můžeme pracovat. Počkej, když to udělám, dám tě sem. Tak jsme na stagnaci. Ale děláme i vědu. To je lepší asi, jo. Tvoje pokladnice je prázdná a tvoje ekonomika produkuje nula zlato za tah. Diova socha postavena. Já nejsem zrovna ten typ hráč, který by musel stavit všechny divy. A hele, máme tady toho. Tady mi doporučilo město. Což mi přijde moc dobrý, tady kůže, že všechno bude obsazený. Kde mě ještě doporučuje postavit město? Schválně se mrknem tady nahoru. Jo, tady to doporučuju, vidíte? U těch krabů a u těch... To je dobrý místo, ale... Že bychom zkusili dostat... To je hrozně daleko, tyjo. To bude těžký ubránit, já bych asi radši zkusil tady ty diamanty, tady to... Hedvábí. Takže postavíme město tady, tak budeme mít... Co to je? Pastviny. Radši kopec. Raz, dva, tři. Když postavím město tady, tak budeme mít... Bych potřeboval tady ty dvoje hedvábí a ty diamanty. Tak přemýšlím postavit město tady a tady. A pošleme to někam sem každopádně. S tím doprovodem. Každopádně s těma válečníkama. Jo. Ty tady zkoumáš hranice řeků, jak jsou velcí. Jo, ty stavíš ten důl. Vyjdete bojovat. Vyjdete bojovat sem. Hele, tady budou další dělníci. Zdarma, nebo vyvrátíme tady do Kuala Lumpuru. Trošku si u nich šplhneme. Tak, cesta přes oázu. Civilizace Portugalsko začala s uctěvám bohů. Zvolili si přesvědčení posel bohů. Plus dva k vědě ve městech, kde jsou propojeny. Taky není špatný. Tak. Brno se rozrostlo. A hodilo to sem. Já ho dám sem.
se produkujeme rychleji. Hradby círku z Koloseum. Kolik máme? Dvě možný ty. Jedna karavana bude postavena tady. Tak dáme se trochu do té spokojenosti, protože jakmile založím další město, tak zaspadne o hodně. Tak. Nejobdivuhodnější národy. Tak, vypadá, že nám vypršel čas pro naši epizodu, takže v tomhle díle jsme teda město nepostavili. Což vám doufám nevadí, ale stěli jsme se dost bojů. A myslím, že v příštím díle se máme na co těšit. Doufám, že vás tahle série pořád baví, tak jako ty první 2-3 díly, protože ty měly opravdu super odezvu od vás. Měl jsem strašně moc lajků, strašně moc komentářů, takže všem, co lajkujete, komentujete a sdílíte moje videa, chci vám strašně moc poděkovat. Hele, to bychom si měli zlepšit. To produkovalo víc masa, jídla. Takže bych chtěl všem strašně moc poděkovat všem fanouškům téhle série, jenom celkově mýho kanálu. A nebudu teda zdržovat, uvidíme se v příští dílu, mějte se krásně a nazdár!